Dámy a pánové, kluci a holky, já vás vítám v Bethlehemské kapli, přeju vám krásný večer. Doufám, že všichni pohodlně sedíte, ať už tady přímo v Praze, anebo kdekoliv po světě. Před sebou máme zhruba 2 hodiny krásných melodií a doufáme, že i trošku příjemné atmosféry, a to v rámci benefičního koncertu Jsme s vámi. Já jsem moc ráda, že se tady můžeme sejít a podpořit tímto koncertem lidi v oblasti konfliktu na Ukrajině, veškerý výdělek z toho koncertu. Přijde právě na podporu těchto zasažených lidí. All the funds raised by this benefit concert will go to the People in Need Foundation. So all of you who are here and anybody watching may still contribute through a unique QR code, which is a very convenient and easy way how to send a donation. You can also choose to send a DMS, DMS space SOS Ukraina, written together, and space, and then 30, 60 or 90, depending on the amount of donation you wish to make. Přímý přenos tohoto koncertu, až třeba tady děti odejdou a půjdou spát, což bude velmi brzy, tak můžete potom sledovat i doma, a to prostřednictvím have několika gone připojení, ať to už bed, je to na YouTube kanálu Televize 9. patro, nebo na MOL TV, a nebo na Czech. Dnes v rámci koncertu vystoupí řada umělců, všichni Patro, dohromady, a každý TV zvlášť bez nároku na honorář. All a mezi nimi jsou bratři Ebenové, Ivan Hlas, Lenka Dusilová, bratři Ebenové, Ivan Hlas, Radůza, Kybabu, Beata Hlavenková, Hlásky, Kateřina, Radůza, Kybabu, Beata Hlavenková, Kateřina Marie Tichá, a samozřejmě i kapela Sofian Mečmeč and musím říct, wife, že tento koncert je taky vysílán do 25 českých center ve světě se simultánním překladem and do angličtiny. The event is being streamed all over the world. To many countries in the world. Hned na úvod bych ráda tady na pódiu přivítala i pana rektora ČRVD v Praze and welcome on stage rector of the Czech Technical University. Za tímto koncertem dobrý večer. Vojtěch Petráček. Dobrý večer. Who is the main driving force and organizer of this event. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer, přátelé. Good evening, ladies and gentlemen. Jsem strašně rád, že jsme se tady sešli v tak hojném počtu a že doufám, že i mnozí se připojí k těm všem streamům, které I hope many more people are watching online. Náš koncert, který by as this benefit concert is being streamed to, abychom se to many corners of the world, spojit, because we stand united, demonstrating our willingness to help those who are suffering of this unfortunate situation in Ukraine, all of those who are fighting and all of those who have found shelter here or elsewhere. This conflict is truly terrible. We have to pool together to help resolve it. It will be difficult for the Ukrainians, our fellow people, even for us, but we stand ready to help, and those of you who are here have already shown your willingness to help, as do all the performers. Thank you again for coming. I'm happy that you're here. Děkujeme moc and krát. That pan docent Vojtěch Petráček, you are here to help. We really appreciate it. Thank you, Vojtěch Petrášek from the Czech Technical University. The children are already keen to sing. Just give me a minute. I'm sure that you want to start. Poslední věci, které vám chci you are all twitching, věděli, buzzing, I can see it. To, vlastně jsme. But let me first say our sponsors, 9. patro, television, OSA,
taky stop promotion Hill, za technickou produkci, zvuk a stop promotion, produkci Bethlehemské besedy za organizaci, vedení ČU, Bethlehemská beseda production team, the Czech Technical University, děkuju a poprosím o velký potlesk. And thanks to these partners, we were able to stage this event in such a short time. So let's give a round of applause to them too. Thank you. And now our first ensemble is the lovely hLásky, které jsou ze souboru hLásky pod vedením jejich principala. They are very talented children, led by their principal, Karolina Rupertová. Good evening. The children will sing several folk songs, and one of them is a Ukrainian one. So the stage is yours, children.
Ladies and gentlemen, that was hLásky under the watchful eye and encouraging hand of Karolina Rupertová. Kdybyste chtěli podpořit tyto hlásky svou ratolestí a přidat svou ratolest do tohoto zvuku a talented offspring radost, join hlásky, that would make Karolina very happy. Look them up on Facebook. But I was told they didn't have a Facebook page. They have such a good reputation that word of mouth is just enough for them, but they still have room for more children on board. So you can send your children there if you like. Now, before the next performer comes on stage, let me remind you of the DMS channel that is open, SOS, Space Ukraina, případně můžete posílat i vyšší částky Space na účet SOS Ukraina 30, 60 or 90, depending on the donation that you want to make, and send the DMS to the number 87777. We'll be reminding you of this option throughout the evening. And now, our next artist, Lenka Dusilová, the laureate of 3 Anděl prizes. Her latest album, Řeka, is out now. And on Monday and on Tuesday, you can also come and see her performing in Sabata Mater at Jatka, where she'll be performing with Deka Dancers. And now, Lenka Dusilová, accompanied by Beata Hlavenková. Good evening, everyone. I'm very happy to be here. And I'm honored that Beata Hlavenková is accompanying me on the piano. Thank you.
se roztančily černý stíny. Listí se zvedá, okenicí vítr mlátí. Tuším, čekám, jestli s nimi zemře vše, co ví. Beata Hlavenková. Lenka leží v lůžku a stůně. Lenka leží v lůžku a sen se jí zdá. Ve snu ryby skáčou ven stůně. Lapají po můrách a po hvězdách. Lenka líny sbírá. Jejich kostmi učeše zválený lám. Lánu panu rybář tu svý. Ona byla hloupka, on nudná prám. Jdou. Oudy, oudy, tudu. Duby šumí na dlouhých hrázích, černý kořen do srdce dloubavě pí. Lence rybář po ránu schází, to nehonem záplavě kmentových cích. Lenka ráno vstává, ranní světlo křižuje větraný dům. Je tu sama a tu se stává, srdce škube s plávky marudá, je tůň má tajemství, to si chrání. Prosvítá skrání a počít se mi já.
Moc vám děkuji. Děkujeme za podporu. Sláva Ukrajině. Sláva Ukrajině. Moc krát děkujeme Lence Dusilové, you, vám Lenka. Děkujeme za podporu, za to, že and podporujete tento koncert spolu s vámi. Budu moc ráda, když přispějete i právě na konto, které se snaží tak trošku and rozšířit very happy if you pro lidi, které send a donation tím válečným konfliktem. A byla bych moc ráda, kdybyste mohli přispět organizations a nebo třeba helping přes QR kód, který najdete na stránkách a případně i tam caught up in this terrible conflict. My tady máme teď jednoho speciálního you can either make a direct donation or you can send a DMS. We also have a special guest here. I would like to present them, but I cannot for security reasons. Jednoho studenta z ČVUT, kterému so without really introducing them, takže Karlíku, jestli vás můžu poprosit, pojďte. Let me invite on stage nebo respektive dobrý večer. A student of the Czech Technical University. We will call him Charlie. Pojďte sem ke mně ještě Karlíku, já vám půjčím svůj mikrofon. Just for this Karlíku, occasion. Řekněte mi, vy studujete ČVUT kolikátým rokem? You are a Czech Technical University student. Which year you in? I'm in the first year. Charlie is from Ukraine. He came a quarter of a year ago. What do you study? Electrical engineering. To nejdůležitější vedení, ale řekněte, jste spokojený? I know it's hard to talk about it, but are you happy with your school? Yes, it is very difficult though. And how about the Czech language? I can get by. Protože v životě jsem takovouhle modrou barvu neviděla. Karlíku, let me just note on the side that Charlie has the most beautiful eyes, bluest eyes I've ever seen, I guess. And what do you want to do, Charlie? I'd like to be a scientist, IT. No prosím, tak yeah. To jsem taky zažila na ČVUT spoustu takových what kind of IT? Well, I would like to work in AI. Karlíku, well, robotics, AI, that's the future, I'm sure. So, Charlie, you are from lidem, Ukraine, and the Czech Technical University is helping people who are coming here from Ukraine. It's true, all Ukrainian students who find themselves in distress or in financial difficulties can ask the school for assistance. And not just the students themselves, but já jsem taky moc their rád, families, že ČVUT vychází vstříc. Family třeba members. Ještě něco vzkázat, než vás propustím. Oh, that's lovely. Do you want to tell us anything else before we continue with the program? By the way, do you know any of these artists who are performing tonight? Not really, but I think they're all wonderful. Charlie is a diplomat, as you can all see. So, your message? Yes, I do have one, as it happens. I'm sure that Ukraine will win this war. We know what we want. We want our country to have a future, and our fight is just. We will win, we are winning today, and we will, at the end of the day, win. Slava Ukraine. Thank you, Charlie, and the best of luck to you in your studies. Samozřejmě přejeme nejenom štěstí, zdraví, ale i mír. Jenom abyste věděli, já jsem si dneska neoblíkla tady tu bundu, protože mám obnošenou, roztrhanou, ale protože mám holubici vzadu. Health. A happiness. Tím jsem to chtěla taky demonstrovat, že bych byla ráda za ten mír. A but doufám, also že peace. Možná s podobnou myšlenkou sem právě teď přijde trio muzikantů, kteří pro vás mají několik písní, které zpívají dohromady. Thought.
Ivan Hlas je jedním z nejvýraznějších představitelů už tak velmi výrazné hanspolské scény, která vznikala v 70. a 80. letech v Praze. Ivan Hlas being the first, he is very famous Ivan Hlas trio, figure of the so-called brzy dočkají, takže dámy Davidská a pánové, prosím, přijítejte tady v Bethlehemské kapli v Praze. Ivan Hlas trio. So Ivan Hlas trio is your next entertainer tonight. Welcome on stage, Ivan and band. Takže malá příprava, přátelé. My vám děkujeme moc, že jste přišli, že se zúčastňujete téhle akce. Protože je doba, kdy jakákoliv pomoc je hrozně důležitá. Myslím, že to cítíme všichni. Jedno místo znám, chci tě tam vzít hned. Soukromý chrám, máš ve vlasech med. Až přelzem plot, všechno může mít. Zoubání z vod, v té zemi je klid. Ani jeden z nás neví, kde tu spí. Ten správnej čas jen vítr ví svým. Neměj strach, lidi kolem jdou. Po cestách zvláštní ptáci zvou. Zvláštní ptáci zvou, yeah. I když přespouštáš, slyším kolky být, vidím tvou tvář, v tvý zemi je klid. Yeah. Děkujeme. Ta další
písnička je taková pohádka pro dospělí. Vyprávěj mi, abych neměl v noci strach. Vyprávěj mi o mluvících rybičkách. Kde se pase modrý kůň a že drak není zlej. Čmelák vypil piva tůň, to mi vyprávěj. Vyprávěj mi, jak se schovat za duhou. Vyprávěj mi, jak dát králi na druhou. Sladce voní sůl. Na co myslí mladý mnich, co zjistil z očí žen, jak si pustit krásnej sen, to mi vyprávěj. Černý mraky jdou, černý mraky jdou, že děti klidně spěj, to mi vyprávěj. Vyprávěj mi, abych neměl v noci strach. Srdce tichej zvon, kterým houpe malej slon, že ty tóny krásně znějí, to mi vyprávěj. Černý mrak jdou, černý mrak jdou, že děti klidně spěj, to mi vyprávěj. Děkujeme. Děkujeme vám a pánové moc krát. Thank you, gentlemen. Thank you, Eben Hlas Trio. My teď řekněme takovou tu tradiční českou muziku, kterou znají
nebo zná víc generací, můžeme právě teď vyměnit za this něco velmi aktuálního. Za interpreta, jmenuje se Sofian Mežmeš, ale píše se to takovým jako zvláštním způsobem, je to z toho důvodu, že má kořeny v Alžírsku single, a tím pádem možná někteří high. Z nás se s tím budou mít problémy. Sofian Mežmeš zkuste si to někde vyhledat tak, jak se to píše, tedy Sofian in Medio. Algeria. To myslím si, že bude úplně nejlepší, abyste to věděli. Nicméně teď ho prosím up, společně se mnou přivítejte Sofian i se svým doprovodem. Přichází mladá krev na české hudební scéně. Přivítejte prosím Sofiana Mežmeže. But without further ado, Sofian, the stage is yours. Hezký večer, dámy a pánové, všechny vás zdravím. Ladies and gentlemen. Už jste mohli zaslechnout, mé jméno je Sofian Mežmeš, to je David Kander, můj kytarista, který se... My name is Sofian Mežmeš. ...pár písní. And this is... Chtěl jsem jenom říct, že je úplně úžasný, že jsme se zde setkali v takovémhle počtu, děláme opravdu super věc. I'm na Ukrajině, my very dá, happy to všem, see so many of you here. Spolu, we have to stand united in support of Ukraine. And my next song is called Spovied, a confession. Někdy jen přál bych si v životě tlačítko stát, někdy je to všechno libový, jindy zas hra, jednoduše kliknout, co přál bych si vypnout. Jednoduše kliknout, se přál bych si vypnout. I když je všechno kolem tak krásný a čistý, nenadáš se a zas začneš ztrácet kyslí. Stále snažíš se věřit jenom na lásku, do další ti zničí a zakde jakou sásku. Trápí tě svědomí, něco uvnitř tě dusí, ten pocit dobře znamen, tak tě neopustí. Někdy je tak bolestivý, snažit se mít rád, nejdřív na u sebe brát, pak neprofírá. Nesnaším nenávist, nenávidím čísla, poměrovat se s ostatníma, jaký to má význam. Kam svý fotky dáš, u to uvidí, to tě fakt váže, nic jinýho nezajímá. Tak moc mě to trápí, vidět prázdnotu ve všech těch tvářích, jak se z nich štěstí vytrácí, takhle se přece nedá žít. Věřím ve svět jako v lepší místo, někdy daleko, jindy zas blízko, letíme vysoko nad skalama, jako ptáci, co už dlouho hledaj svý hnízdo. Zítra měl bych brzo stát, ale nějak musím tohle psát, yeah. I když je všechno kolem tak krásný a čistý, nenadáš se a zas začneš ztrácet kyslí. Stále snažíš se věřit jenom na lásku, do další tě zničí a zakde jakou sásku. Trápí tě svědomí, něco uvnitř tě dusí, ten pocit dobře znám, jen tak tě neopustí. Někdy je tak bolestivý, snažit se mít rád, nejdřív nauč sebe brát, pak teprve vyrát. Když je všechno kolem tak krásný a čistý, nenadáš se a zas začneš ztrácet kyslí. Stále snažíš se věřit jenom na lásku, do další ti zničí a zakde jako sásku. Trápí tě svědomí, něco uvnitř tě dusí, ten
sebe brat, pak teprv vída, nesnažím nenavist. Nenavidím čísla, poměřovat se s ostatníma, jakej to má význam. Tam svý fotky rád, kdo tu uvidí, to tě fakt vážně nic jiného nezajímá. Děkujeme moc. Následující píseň se jmenuje TV Shows. Nahrál jsem ji, naspíval jsem ji s Benem Kristovem v anglických studiích Abbey Road. Takže Dave, máme Ready Capo. Jdeme na to. Nejsme ready ještě, takže mám asi něco kecat. Chtěl jsem ještě jednou říct, že moc děkujeme, že zde můžeme hrát. Je to pro nás veliká podsta. A co více říct, jak vás to zde baví dnes? Všechno v pořádku, užíváte si to tady? Tak jo, tak to jsem rád. Už jsme ready? Už jsme ready. Sleduju TV shows, protože mě vemou zpět ke vzpomínkám, ve kterých je sleduju s tebou. Všechno je najednou, jak draci nade mnou. Měla by si tady být a na trůn zasednout. Kde jsi, co děláš, krále tady máš a trůn byl od začátku tu. Když tu nejsi, to tak, že nechci zavřít oči, znova koukám na seriály až do noci a mám pocit, že se dívám, s tebou dívám. Prej si ty tak, crazy, když jde o mě, necháváš jen tak rozsvíceno v chodbě a já ti do tý chodby zpívám, tuhle zpívám. Jak draci nade mnou, teď už je na tebou, kruží a nenechají být hlavu unavenou. Ty s tou unavenou nehraj uraženou. Yeah, ty víš, že chtěla by si spát mi na ramenou. Yeah, kde jsi, co děláš, krále tady máš a trůn byl od začátku tu. Když to nejsi, to tak, že nechci zavřít oči, znova koukám na seriály až do noci a mám pocit, že se dívám, s tebou dívám. Prej si ty tak, crazy, když jde o mě, necháváš jen tak rozsvíceno v chodbě a já ty chodby zpívám, tuhle zpívám. Hej, baby, ty draci padaj z nebe kvůli nám. Je, proč nejsi tady a nestudej se mnou? Hej, baby, nemůžu věřit, že tu sedím sám. Proč nejsi tady, nestudej se mnou, víš, já odmítám, v další týdne se rozední. Proč nejsi tady, nestudej se mnou, víš, já vždycky jsem doufal, že spolu uvidíme poslední. Když tu nejsi, to tak, že nechci zavřít oči, znova koukám na seriály až do noci a mám. Mám pocit, že se dívám, s tebou dívám, yeah. Přej si ty tak, crazy, když jde o mě, nechávaš jen tak, rozsvíceno v chodbě a já ti do tý chod
ticho by zpíval. Děkujeme moc. Jste úžasný, děkujeme moc. Ještě jednou David Kandler na kytaru. Jdem si dát poslední song, který se jmenuje 21.00, tak jdeme na to. Nebe plný hvězd, co tam vidíš? Vidíš tam lásku, nebo jen hvězdy, co na tebe křičí? Vlastně přijde mi to divný, že jsme si docela cizí, ale to nevadí, tak mám to teda ubalit. Když ti koukám do očí, moc ti nevěřím, věříš ty mě, asi ano, jinak vedle mě teď neleží. Vlastně přijde mi to divný, že jsme si docela cizí, ale to nevadí, nemůžu se ti totiž nabažit. Je to s tebou krásný, až tak, že je to zvlášť, miluju tvůj úsměv a jak se na mě tváříš. Všechno zlý přejde, teď buď jen vedle mě, devět už dávno byl, už nikam neodejde. Podívej se z okna ven, co tam vidíš? Vidíš tam mlhu, ale za tu mlhou najde zlato ryzí. Vím, že dneska je to těžký, žít naplno a mít se hezky, ale to nevadí, jednou nás to všechny přebolí. Když ti koukám do očí, tak se ztrácím a vznáším se na oblacích a jsem celý v rozpacích. Vlastně je to trochu divný, že jsme si docela cizí, ale to nevadí, co? Tak mám to teda ubalit. Je to s tebou krásný, až tak, že je to zvlášť. Miluju tvůj úsměv a jak se na mě tváří. Všechno zlý přejde, teď buď jen vedle mě, devět už dávno bylo, už nikam neodejdeš. Je to s tebou krásný, je to zvláštní, miluju tvůj úsměv a jak se na mě tváříš. Všechno zlý přejde, teď buď jen vedle mě, devět už dávno bylo, už nikam neodejdeš, ne. Na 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 na. Děkujem. Mějte se krásně, užijte si večer. Pánové, moc krát vám děkuju, Sofian Mežmež a jeho doprovod. Sofian Mežmež and company. Děkujeme vám za ten čerstvý vítr, který jste nám sem vnesli. A opět opakuju, kdybyste si potom Sofiana někde chtěli hledat, meduju, meduju. Je to takový krkolomný, ale na druhou stranu hezky se to vyslovuje. Teď se posuneme dál k dalšímu hostu, kterého tady přivítám a se kterým bych chtěla prohodit pár slov. Je to koordinátor Člověka v tísni. Jestli bych vás mohla poprosit, přivítejte společně se mnou Milan Votýpku. Dobrý večer, Milan Votýpka. Let's welcome him on stage. Thank you. Milane. Milan. Když jsem si vás googlila, tak jsem zjistila, že se tak trošku specializujete na uprchlíky, že už s nimi máte poměrně dost kontaktu a už jste toho hodně zažil. Můžete, ať už tady v sále našim hostům, nebo těm, kteří jsou u svých monitorů, představit, co všechno vlastně máte za sebou a vlastně kolika uprchlíky už jste se zabýval? Dobrý den.
Já jsem pracoval na balkánské trase, pracoval jsem v Srbsku v roce 2015, kdy na srbsko-chorvatské hranici chodilo 10 000 lidí denně. Potom jsem pracoval v Srbsku, jsem zůstal rok, pracoval jsem v táboře Moria nějaký měsíc a naposledy jsem byl v Bosně-Hercegovině, kde taky jsou uprchlíci většinou ze Sýrie z Afghánistánu. Můžete nám přiblížit, v čem je to letos jiné, v čem možná i ta vaše práce je trošku jiná. Vím, že jsme na začátku, že možná i vy nám dokážete předestřít, jak to vlastně bude pokračovat dál, ale v čem je to jiné pro vás? In the early stages of this refugee crisis, what makes it different from the other ones? Well, this refugee wave has a lot of solidarity and sympathy. U těch lidí, kteří přicházeli z těch konfliktů, ať už obviously Ukraine is very close to us. It's harder to drum up. Jak jste říkal sám, tak se zvedla poměrně vysoká vlna solidarity. Já ani nevím, jaká je ta částka, která se vlastně do téhle doby už podařila vybrat a která vlastně už putovala někam dál, tak aby dělala dobro. Víte, máte zhruba přehled, kolik to bylo dohromady ze všech různých účtů, respektive na všechny možné účty, kam ty peníze se sbíraly, tušíte? Úplně přesně ne, ale bylo to ráno něco okolo 1 300 000 000 korun. Last time I looked in the morning, it was 1.3 billion or thereabout. Souvisí to určitě ale i s tím, že Češi posílají poměrně značné materiální dávky, respektive to, že věnují spoustu ze svého. Dokážete třeba teď říct, co je potřeba, co ještě není, co by se mělo dodat, anebo kde najdou případní dárci informace, kde by mohli najít informace o tom, co dodat? Are there any references or information centers co budou darovat a skutečně darovali jen věci, které jsou potřeba. Point in the right direction when stránky they are deciding how they could help. Indeed, please follow the website ukraina.cz or stoimzaukrajinou.cz. Those two platforms consolidate all the trošku probírat podrobněji, nicméně asi jste zaregistrovali, že takový ten příval lidí, kteří si prošli nějakým traumatem, teď i souvisí s takovou druhotnou, řekněme, nějakou psychickou vlnou, která se může ocitnout nebo která se může projevit, ať už u těch uprchlíků, nebo u těch, kteří je ubytovávají u sebe doma, protože si zkrátka ani jedna strana nedokázala představit, co to všechno bude obnášet. Máte možná radu pro všechny, kam se obrátit, kdyby chtěli vyhledat nějakou psychickou pomoc. And perhaps they can feel it also in their mental health. Is there an assistance available to them? Yes, please follow the Migration Consortium or the Association for Migration. You can also register in the project Uprchlíci vítejte, Refugees Welcome, which started already during the Syrian crisis and comes in handy, sad, but it's true. Now, psychological and social welfare assistance is available not only to refugees, but also to our folk. And we need to support not only those s námi dnešní večer a že budete pomáhat společně s námi a my s vámi. Děkujeme moc krát, Milan Votýpka. Working very hard to help them. Thank you very much. And thank you, your organization, people a jak už jsem zmiňovala v průběhu večera, pomáhat můžete prostřednictvím QR kódu, ať už jsou tady v sále, nebo je najdete doing. I na internetu, anebo and let me just remind you that you can send in your donations directly with the QR code or send a DMS to SOS Ukraina. And then the amount you wish to send to the number 87777. A doprovázet se sama. Je to zpěvačka, šansonierka, písničkářka, harmonikářka. Dnes se ovšem doprovodí na ukulele. Znát můžete nejenom její hudbu v jejím pojetí, ale i ve filmech třeba Tenkrát v ráji, anebo V krásce v nesnázích. Ovšem má venku i novou desku, která je dvoj album. Jmenuje se Nebe je odemčené a mapuje her latest album, poslední tři roky svého života. Dámy a pánové, Radůza.
In this album, she looks at the previous 3 years of her life. Ladies and gentlemen, Radůza. Dobrý večer. Já děkuju, že jste Good evening, everyone. Abych tady zahrála, protože já asi nic jiného. I feel honored to be able to play here because that's probably the only thing I can do. První písnička se jmenuje Aladdin a je to písnička o tom, co si představuji, že by se stalo, kdyby Aladdin nalil do své lampy silnější palivo, než jaké doporučil výrobce, a ten džin by zmohutněl a mohl splnit úplně všechno, úplně všem. Jako kdyby Aladdin do svý lampy nalil kerosin a z džina je teď pásek z fitka, nabušený bicepsy a lítka, přes noc mistrem světa v bench pressu s motivačním citátem na dresu. Už mu točí volební klip, je tak dobře, že už nemůže být líp. A tak máme všichni stejný kérky jako výraz než individuality. A všichni máme vztahy na baterky jako projev naší sexuality. A tak máme všichni stejný kérky jako výraz než individuality. A všichni máme vztahy na baterky jako projev naší svobodné sexuality. Dřív mohl splnit něco někomu, největší outsider sitcomu. A teď může všechno splnit všem, na sociálních sítích velmi oblíbám. Přes noc doma na všech adresách, vždycky po ruce a na dosah. Všichni mají ho ve svých přátelích, stejně je každý sám, nikomu není líp. A tak máme všichni stejný kérky jako výraz naší individuality. A všichni máme vztahy na baterky jako projev naší sexuality. A tak máme všichni stejný kérky jako výraz naší individuality. A všichni máme vztahy na baterky jako projev naší svobodné sexuality. Kdyby Aladdin do svý lampy nalil kerosin. Je to jako kdyby Aladdin do svý lampy nalil kerosin. Děkuju. Písnička, kterou vám teďka zahraju, je úplně nová. Já jsem ji napsala před 2 měsícema, původně teda na kytaru. Dneska ráno jsem ji upravila pro ukulele. A je to písnička z mojí chystaný pašijový desky. A najednou pro mě získala úplně jiný význam ta písnička. A jmenuje se Já tě prosím, buď tu se mnou. Já tě prosím, buď tu se mnou a ty mi půjčíš pistoli. Jako bych strach mohl sejmout vprostřed jeho systoly. Jako bych strach mohl zabít ve svém srdci a pak žít dál. Jako by tik stehýnek žabích oživit mohl mrtvý sval.
Nic jiného nezbylo mi, než má pubertální revolta. Tentokrát mě ďábel zlomil, teď mě zahnal do kouta. Řekni obětí, jsem se stal obratného rétora. Čím nek slepé víře v tebe vedla má naivní letora. Já ti, otče, něco řeknu, tu svou beretu si zbal. Než zjistíš, že jsem ti s tím seknul, zatím, co si klidně spal. Postav se za mě proti těm, co mě špiní, vyšachuj je z kola ven. Já tě potřebuji nyní, a ne až budu připraven. A tohle to bude poslední písnička, a to je taková veselější. V tom refrénu zpívám, že i když jdu do lesa a mám košíček a červenou čepičku, tak nejsem červená karkulka. Takže si na mě žádnej vlk nepřijde. Trochu jsem se začala bát ve svý vlastní hlavě. Někdo vystavěl tam hrad a v něm mě děsej hlavně. Upír, zombí, poltergeist, co po chodbách tu straší, a pár kostlivců, co skrývá špajs těm horších, čím jsem starší. Oh, de toi, même si je vais dans le bois, quatre, cinq, six, cueillir des cerises, 7, 8, 9, même si j'ai un panier neuf, 10, 11, 12, je suis pas le petit chaperon rouge. Každý večer vlkodlak, šéf matějský pouti, do toho hradu hrůzy pouští vlak, v němž já se strachy kroutím. Možná by pro mě mohl přijet princ ve zlatým hávu, jenže on už spoustu let o podpaží má hlavu. Un, deux, trois, même si je vais dans le bois, quatre, cinq, six, cueillir des cerises, sept, huit, neuf, même si j'ai un panier neuf, 10, 11, 12, je ne suis pas le petit chaperon rouge. Proč pak bych se měla bát ve svý vlastní hlavě? Byla jsem to kdysi já, kdo ten palác hrůzy stavěl. Bílá paní na cimbuří i ten bludný kořen. Princ je muž hlavo, někdo uříz mu myslí byl stvořen. Un, deux, trois, même si je vais dans le bois, quatre, cinq, six, cueillir des cerises, sept, huit, neuf, même si j'ai un panier neuf, 11, 12, je suis pas le petit chaperon. 10, 11, 12, je suis pas le petit chaperon. 10, 11, 12, je suis pas le petit chaperon rouge.
Dámy a pánové, Radůza, děkujeme. Stejně tak, jako děkujeme interpretům, kteří tady dnes vystupují bez nároku na honorář, tak bych chtěla poděkovat partnerům, je to ochranný svaz autorský Česká centra, taky televize 9. patro, AVC Silicon Hill za stream a obrazový záznam, Stop Promotion za technickou produkci, and our partners, produkci Bethlehemské besedy za organizaci a vedení ČVUT, za to, že v tomto krásném prostředí Bethlehemské University koncert Jsme, s vámi. Letting us use this lovely venue. Další těleso, které vystoupí. Coming up next is the brothers Eben, Ebenem, kterého bych tady ráda the famous přivítala. Marek. S vámi na pódiu, takže jestli mi dovolíte, dobrý večer. Good evening. He is already here with us. A face you all know. Pane Ebene, vy jste moderátor, textař, zpěvák, samozřejmě i herec. A teď a presenter. Možná, že i spisovatel, jestli se to tak dá říct, nebo se je to místa. Tak já jsem si říkala, jestli se člověk někdy rozhodne třeba, že něco je a pak už to není, že jste byl papers, herec, nebo jste, a pak jste si řekl, actor, nebo ono to tak jako všecko trvá podle potřeby. Takže záleží na té poptávce. Ale pravda je, že in the past, an actor, is that correct? Were you an actor? Well, occasionally I'm still an actor. But you can see me very infrequently in Viola and in the Ypsilon Theatre. Ale nemyslel jsem si, že když v roce 2003 dám výpověď, že v roce 2019 resigned hrávat to představení. In 2003, hoping that I would just play this one role that I had there. And šli s Mařenkou do důchodu. A to už mě připadalo moc, tak už jsem to tam uzavřel. Ale občas ještě there were so many repeats of the same show that I was there for many years thereafter, but no longer. You talk a lot for a living, so are you a quiet type at home? Well, as a presenter, I like guests who speak a lot, because I do not need to fill the void with my own words. There is nothing worse than a guest who doesn't speak. You recently published a book of columns that you wrote for various publications, magazines and papers. And it's all about a view from your car. Well, I recently, as time demands, contemplated the meaning of the letter Z, and all I could think of were words that were not very positive, and to není úplně optimistická úvaha, ale myšlenky za volantem máte jindy asi optimistické, takže doporučíte tu knihu, aby si někdo přečetl. Bože můj, jak já bych mohl doporučovat svou knihu, bych si netrouf. Já můžu, Ukraine ona vzít, tak omylem. Experience je to vlastně soubor takových sloupků, které jsem psal. Takže žádná velká you wouldn't wish upon anyone else. And what about your latest book? It's hardly any serious literature. It's for fun. To sám nemůžu doporučit. I cannot recommend it as I wrote it. Takže doporučuji čtenáři, kteří už to četli. Well, doporučuji sure velmi a doufám, že teď budete i velmi poslouchat, dámy a pánové. Doufám, že se vám so bude líbit i koncert, který vám právě teď zprostředkují práci Ebenové. Děkuji. Já bych řekl jenom, že ještě využiju té situace k té první písni. Those of you who will read it will enjoy the book as je to písnička, you will soon enjoy a performance by the brotherly duo. It is a song, just let me interject a little here, it is a song from a theatre play that we are no longer performing.
is 30 years old. I thought that it would be obsolete, but 30 years later after we wrote it, the song still stands on its own two feet. A ti, co teda mají tu kuráž, it is very difficult with Russia these days. And being in Russia. Děkujeme moc krát za tato slova. Pan Marek Eben a bratři Ebenové. Those people are very brave and they deserve every bit of respect. Jo, a já bych ještě řekl jenom, že v tom takový nadstandard, že v té písni je takový sbor mužiků a do toho zasáhne také jako host Oliny z chleba, což jsme velmi rádi. Něva je zamrzlá na dva palce a jaro je v nedohlednu. Jsme přikovaní na kavalce, klesáme ke dnu, rovnou ke dnu. Z mraků se sype sníh a zloba, zamrzlá doba, z mraků se sype sníh a zloba, zamrzlá doba, zamrzlá doba. Kdo nám proseká díru v ledu, aspoň malou, malou průduchu? Kdo nám proseká díru v ledu, zajdem tu, la, la, lapáme po vzduchu. Co tu zamrzlo na obloze a mlha je tolik hustá, jako ti úhoři, tak uboze špulíme ústa, němá ústa, až jaro naplní všechny své sliby, vyplavou ryby, leklé ryby, až jaro naplní všechny své sliby, vyplavou ryby, leklé ryby. Kdo nám proseká díru v ledu, aspoň malou, malou průduchu? Kdo nám proseká díru v ledu, zajdem tu, la, la, hlapáme po vzduchu. Kdo nám proseká díru v ledu, aspoň malou, malou průduchu? Kdo nám proseká díru v ledu, zajdem tu, la, la, hlapáme po vzduchu. Ještě se svítí a ještě teče voda, kdo odpoví ti a kdo ti ruku podá. Ještě se vaří a zdá se, že nám chutná. Volaná srdce jsou dočasně nedostupná. Volaná srdce jsou dočasně nedostupná. A v kamnech hoří hlas, mluví do éteru, ta slova znějí jak rány z revolveru. Lékařská pomoc nicméně není nutná. Volaná srdce
jsou dočasně nedostupná. Volaná srdce jsou dočasně nedostupná. Zvoní to vyzvání a běda, nikdo to nebere, nikdo se nehlásí, nikdo to nezvedá, nikdo to nezvedá. Sníh poletuje, ta zima konce nemá, a králu ujel přímý spoj do Betléma, a podle všeho je jim to celkem putno. Volaná srdce jsou dočasně nedostupná. Volaná srdce jsou dočasně nedostupná. Zvoní to vyzvání. A běda, nikdo to nebere, nikdo se nehlásí, nikdo to nezvedá, nikdo to nezvedá. Zisky i dluhy píšeme do análů, jeden jak druhý, toužíme po signálu. Když pak přijde, odpověď je tak smutná. Volaná srdce jsou dočasně nedostupná. Volaná srdce jsou dočasně nedostupná. Děkujeme vám mnohokrát, bratři Ebenové. Thank you very much, brothers Eben. A my se posouváme dál. And we will continue with our evening. A dnes guest, protože on spěchá, neb v 10 hodin musí dělat další práci, respektive ona to není práce. Pavle, prosím, pojďte ke mně. Přivítejte společně se mnou Pavla Trojana, který nejenže je manažerem Eben Farmy, možná tak ho znáte, ale je i ředitelem odboru pro kulturu a vnější vztahy na Praze 3. Dobrý den. Trojan, who is not only the manager of my jsme spolu s Pavlem dneska hovořili, on se ujišťoval, že bude v 10 hodin volný, protože jede na hlavní nádraží vyzvednout další hodinu, kterou jede ubytovat, říkám to správně. Je to taky strašná náhoda. Will be receiving another Ukrainian family at the main train station. Kamarádi kamarádů, so we all understand that he will be dashing off soon. I've only just received a phone call from friends that a family on the way to Prague without anybody there to meet them is arriving, so I rose up to the occasion. I'm taking my car and I'm off to meet them soon. I hope your car is big enough. I hope so too. So how did you start helping people this way? I was one of the few thousand of volunteers, crazy, wonderful people who wanted to drive to the border first thing in the morning after the war broke out. But people were running from Ukraine quickly. And they started arriving to Prague before we could set off for the border. So I feel that my place is here together with my team. We have a bunch of Ukrainian people. We are trying to help
Musím se zeptat na jednu věc. My už jsme to tady dneska nakousli. Hojně jsme se o tom vlastně bavili v zákulisí. Neb se tato myšlenka začala hodně probírat i v médiích, že vlastně přichází taková ta jakoby druhá vlna toho uvolnění, která souvisí s tím, že třeba někteří mají potom psychické problémy po tom příjezdu, ale zároveň i there are secondary problems, not just některé lidi reception tak najednou to nesou tak trošku nelibě, že mají pocit, že se něco děje jinak, než si představovali. Co radíte? Are experiencing ale máte pravdu, že musíme si představit nás v mental health problems. Máme hodinu na to se often things are not going to plan. Some people are even disenchanted. Well, it's true. Put yourself in their shoes. These people are arriving. They left their home in a hurry. And they feel like once they've made it here, they'll be all right. They'll be set up for good. But after 3 or 4 days, fantastický zázemí, nejenom teda úřadu, ale i všech they realize they have different needs that they strašně to šlape a ty lidičky mají od rána do večera program. But I have to say that with the wonderful help of everybody around, we are meeting those needs. Já si myslím, že anything that you want to be heard here, anything else that you want to say, well, we're all heroes in baggy tracksuits, bottoms, working hard. There are so many people like this. Ale já se trošku bojím, že za týden, dva, tři, že to opadne. I'm only afraid that in a week, budou takový ty nálady, které v českém národě bohužel trošičku people will just že nedej bože, go back to normal. Jako někdo s mobilem, jo, the enthusiasm will wane. Tak já už ve mně už se to trošku mele, když to vidím v médiích. Vydržme, ukažme, I can already see the ugly undercurrent. People being suspicious of refugees, saying that what kind of refugees are there? Tak bychom to řešili právě i s Milanem, ještě předtím s Milanem Votýpkou, než šel na pódium, že asi potřeba si uvědomit, že neutíkají lidé, kteří jsou, řekněme, nemajetní, nebo kteří žili někde ve sklepě, ve slávně. Zkrátka jsou to lidi jako jsme my a tím pádem mají podobné potřeby a hlavně měli podobné zázemí, takže právě proto jsou třeba i podobně oblečení, ale tu pomoc potřebují úplně stejně. People like us, Pavel, děkuji za to, že jim ji dáváte. Děkujeme moc krát. Pavel Trojan. But right now they need our help and I'm very happy that you give it to them. Pavel Trojan, thank you very much. Budu moc ráda, když podobnou pomoc budete dávat i vy, ať už prostřednictvím nějakého finančního daru přes QR kód a nebo můžete přes DMS mezera SOS Ukrajina mezera 30 60 nebo 90 a odeslat na telefonní číslo 8 a 4 sedmičky. Pojďme se posunout k dalšímu interpretovi, respektive interpretce, která právě teď vystoupí. Je to skladatelka, zpěvačka, klavíristka s nezaměnitelným žánrovým rukopisem. Je držitelkou ceny Anděl 2019 v kategorii Interpretka roku a 2013 v kategorii Jazz and Blues. Její hudba zněla ve filmech Dukla a nebo třeba Zátopek, který Dukla 61 a Zátopek. Věnuje se též tvorbě pro děti a hudebnímu mentoringu. Nedávno vydala své 6. solové album Žijutě, ze kterého dnes zazní 2 písně. Zahraje s hudebněnou báseň Emily Dickinson Noc a den a píseň s názvem Věta. Dámy a pánové, Beata Hlavenková. Composition Night and Day. Dobrý den noci, jdu domů s mým, den už mne měl dost, jen proto tu jsem. Sladko je na slunci, chci tam, kde žene. Však ráno mě nechce, tak dobrou noc dne. Smím uvidět snad rudnout obláčky. To kopce mají vzhled, co srdce unáší.
tak krásná nejsi. Noci, já chci den. Však přijmi to děvčátko, jež vyhnal ven. Jdu domů s mým, den už neměl dost, jen proto tu jsem. Sladko je na slunci, chci tam, kde žene. Však ráno mě nechce, tak dobrou noc dne. Smím uvidět snad rudnou obláčky. To kopce mají vzhled, co srdce unáší. Tak krásná nejsi, noci, já chci den. Však přijmi to děvčátko, jež vyhnal ven. Však přijmi to děvčátko, jež vyhnal ven. Však přijmi to děvčátko, jež vyhnal ven. Podél řeky, podél domů, podle mapy, podle founu, padne věta, padnou dvě, ve dne jedna, v noci sedmá, padá země neposedná. Podle tebe padám často podél cesty, podle mě není to tak důasně. Podél řeky, podél domů, podle mapy, podle founu, padne věta, padnou dvě, padám dolů, zvědavá jsem, popadni mě z kola ven. Popadni mě z kola ven. Pojíme podél řeky spolu, podle mě i po ní domů, padnem štěstím, padnem lahem, padnem smutkem, padnem na zem, podle mě padnou i pózy. Budem bosí jako bozy, nazí jako Adam s Evou. Padne sama, padne věta, pojďme podél samého života. Pojďme podél samého života. Pojďme podél samého života. Pojďme podél samého života.
podél domů, podle mapy, podle fónu, padne věta, padnou dvě, padám dolů, zvědavá jsem, popadně mě z kola ven, popadně mě z kola ven. Pojďme podél řeky spolu, podle mě i po ní domů, padnem štěstím, padnem blahem, padnem smutkem, padnem na zem, podle mě padnou i pózy. Budem bosí jako pozy, nazí jako Adam s Evou. Padne sama, padne věta, pojďme podél samého života. Pojďme podél samého života. Pojďme podél samého života. Pojďme podél. V těžkých chvílích vás neopouští duch lásky, plnosti a tvořivosti. Mějte se krásně. Dámy a pánové, Beata Hlavenková, děkujeme. Už se blížíme ke konci našich interpretů. Ubývá a ubývá, nicméně ještě stále tady máme pár kousků v záloze, které vám představíme. Ještě jednou opakuju, kdybyste chtěli přispět jakýmkoliv způsobem, my budeme rádi, když my s tím nemáme nic společného. Je to konto Člověk a tísni SOS Ukrajina, právě tam můžete, pokud budete chtít, přispět přes QR kód, který najdete ať už na internetu, anebo tady na sloupec přímo v Bethlehemské kapli. A pokud byste chtěli přispět mobilním telefonem, tak můžete odeslat DMS-ku ve tvaru DMS, mezera SOS Ukrajina, psáno dohromady, mezera 3060, 90, podle toho, jakou částku 30, chcete věnovat 90, a to celé na telefonní číslo 877. Teď už se chystá kapela, která toho za sebou ještě nemá mnoho, tedy ne tato kapela jako taková, ale její členové ano. Protože je můžete znát z různých uskupení, ve kterých působili, ať už je to třeba Martin Starý, který je z kapely Holden, anebo třeba Marek Kedzior, který je z I Like You Instead. Na podzim vyšla této kapele debutová deska Holden New Times a já doufám, že právě z této desky zazní několik songů, které si pro vás připravila kapela Wife. Děkujeme, pánové, hezký večer. And released a new album from which they are going. Oh,
Maybe we are too old to swallow a bit of our pride. And just abandon now all things we used to know. 'Cause we already have a designation for this kind of resignation. We call it love. We call it love. 'Cause we already have a designation for this kind of resignation. We call it love. Fly low, we may dig shallow graves for our soul. Why don't you know how the waters say we're just afraid to stay here? Ordinary days when it rains and nothing good's on TV. Nothing good's on TV. I used to think that I'm afraid of love. I'm afraid of love. I used to think that I'm afraid of love. I'm afraid of love. Like a wise man wanted forever is composed from now on. And maybe we don't know why the rainbows goes back. We can still feel love. We can still feel love.
used to think that I'm afraid of love. I'm afraid of love. I used to think that I'm afraid of love. I'm afraid of love. I know that you're not in the mood for love, one. Because of lack of butterfly in your stomach. It's what you told me, so I wanna say that I wait for you. I know, one. But you never know what tomorrow brings us. Maybe even God doesn't know. And now the living soul don't wanna be alone out of whole life. Used to think that I'm afraid of love. I'm afraid of love. I used to think that I'm afraid of love. I'm afraid of love. Something I believed in. We thought that we could reach the sky, but our language is big. Oh baby, you're my Babylon. Something I believed in. Maybe one just won us down. It's right out to me. So don't say we get tired so easy. After all these years and fights going on and on. Don't say we gave up too easy. You the one who said we can make it after all. Something I believed in. We thought that we could reach the sky, but our language is mixed. Oh baby, you're my Babylon. Something I believed in. Maybe pride just won us down. Inch after inch. So don't say we get tired so easy. After all these years and fights going on and on. Don't say we give up too easy. You the one who said we can make it after all. So don't say we get tired so easy. After all these years and fights going on and on. Don't say we give up too easy. You're the one who said we can make it out of war. Out of war. Out of war. Děkujeme.
Děkujeme vám, tohle je kapela Wife. Díky moc za vaši muziku. Tři pány vystřídá teď jedna krásná mladá dáma, která má samozřejmě sebou i doprovod. Nicméně tuto mladou dámu už můžete znát, protože na české hudební scéně se pohybuje za mě, musím říct, poměrně dlouhou dobu. Už v roce 2013 byla nominovaná na objev roku na Slavících. Nicméně svou cenu za objev roku si vysloužila loni na Andělech, kdy ji dostala za svou debutovou desku, která se jmenuje Sami. Je to zpěvačka, která, dá se říct, si určuje svým způsobem, jak chce být vnímána a hlavně i jak se chce sama prezentovat. Dlouhou dobu vystupuje taky jako kamarádka a takový stálý host kapely Jelen, nicméně má svou svébytnou muziku, kterou se konečně rozhodla prezentovat na svém vlastním albu. A tentokrát se vám představí právě ona sama se svou muzikou. A myslím si, že máte velkou příležitost teď nahlédnout do toho, co vám tady ta mladá písničkářka, zpěvačka a cestovatelka chce vlastně sdělit. Dámy a pánové, prosím, přivítejte společně se mnou Kateřinu Marii Tichou. Kateřina Marie Tichá, singer, songwriter and traveler. Krásný večer. Dejte mi 2 sekundy. Já jsem moc nevyrostla totiž. Boží. Chceš se nadechnout vzduchu a napít se vína? Chvíli se bránit, ale pak se vzdát. Půlnoci milovat, půlnoci zpívat. Na chvíli nevědět, co je to hlad. Někdy se stává, že najednou prozradíš, kdo vlastně jsi, a tvá těžká hlava může se na chvíli vznášet moře s nebesy. A tvoje strachy jsou jenom vítr, dívej, jak fouká pod suchami lesy. A může k sobě ten vítr poutá, jen chycený vítr se v bouři promění. Chceš odejít ode všech a zůstat tiše? Všechno tu nechat a hledat klid. V tom tichu teprve sám sebe slyšet. V tom tichu teprve pochopit, že někdy se stává, že najednou prozradíš, kdo vlastně jsi. A tvá těžká hlava může se na chvíli vznášet nahoře s nebesy. A tvoje strachy jsou jenom vítr, dívej, jak fouká pod suchami vlasy. A může jít, ty jsi to jediné, co k sobě ten vítr poutá. Jen chycený vítr se v bouři promění. Oh, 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 oh.
chycený vítr se v bouři promění. Děkujeme moc. Chycená uprostřed tramvaje na jednom konci světa. Vzpomínka na včerejší noc mě trochu láme v pase. Jestli my dva na něco nehrajem, tak na pocity. Na to nás každá hra vyšla až příliš draze. V noci jsem pořád víc tvoje než cizí. Země unavená, všemi hromy. A zítra ráno ti zase zmizím. Ale dneska v noci spolu budem sami. Ta-ra-ca-ca-ca-ca-ca-ca-i, daj, daj. Ta-ra-ca-ca-i, ta-ra-ca-ca-ca-ca-i. Je jedno, kam se spolu vydáme, nic tam nečeká. Všude jsme byli nejmín třikrát a je to stejný. Jenže já ráda tě mám, jak člověk může mít člověka. Tak aspoň jeden důvod zůstat, prosím, dej mi. V noci jsem pořád víc tvoje než cizí. Ze dne unavená, všemi hrami. A zítra ráno ti zase zmizím. Ale dneska noci. V noci jsem pořád víc tvoje než cizí, ze dne unavená, všemi rany. A zítra ráno ti zase zmizím, ale dneska v noci spolu budem sami. Děkujeme moc. Michal Mihok na akordeon, Matouš Rovský na kytaru. A Kateřina Marie Tichá za mikrofonem na zpěv. Uf, a teď přichází ta chvíle, kvůli které jsem celou dobu tak strašně nervózní. A jak když jsem byla požádána, abych zahrála, zaspívala a s klukama zahrála tuhle píseň, tak jsem chvilku váhala, protože je to velká, velká píseň, která se kdysi stala symbolem boje proti okupaci tady u nás. Ale nemohla jsem říct ne, právě z toho důvodu, právě z toho samého důvodu. Takže mu zahráme modlitbu pro Martu. A moc vám děkujem, že jste tady a že se snažíte udělat to, co každý sám za sebe můžete. My to taky zkoušíme. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zář, strach a svatý, ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí.
bluhý mrak zvolna odplouvá. A každý sklízí se po svou. Modlitba má táť promluvá k srdcím, která zlobě čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zář, strach a svárny, ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá vrátí. Děkujeme moc. Krásný zbytek večera. Kateřina Marie Tichá. Děkujeme moc. Thank you very much. Jak už Katka předestřela, tak z toho večera nám opravdu zbývá jenom zbytek a tím pádem máme před sebou poslední kapelu, as která nám zahraje, ale ještě předtím mi dovolte, abych tady na pódiu ještě jednou přivítala evening. Pana rektora, docenta Vojtěcha Petráčka, pojďte za námi ještě jednou hezký večer. Guest, but before that, I kind of invite on stage. Tak řekněte, je tenhle večer podle vašich představ? Rektor, určitě. Počášek. Určitě. A když přemýšlím o tom, co teď říct, tak myslím, že atmosféra, kterou tu teď máme, to jsou ta otevřená srdce. Is it good? A to definitely si musíme podržet. Protože to je jedna zásadní věc, nesmíme svoje srdce zavřít, wonderful. Nesmíme se bát, the hearts are open. Jasný rozum, abychom poznali, co je pravda. A s tímhletím vyhrajeme nejenom tady tu krizi, nejenom ukrajinskou válku, going forward, ale vyhrajeme vždycky. Because that will help us surmount this crisis. That will help ještě vydržte, ještě nikam nechoďte. Já bych ráda doplnila jednu informaci. Ty finance, které tady dneska vybíráme, respektive the money to, that co vám tady neustále opakuju, jestli byste byli ochotní přispět, ať už přímo na konto Člověka v tísni, nebo přes ty DMSky, tak make a donation, tu celkovou částku can, se samozřejmě nemůžeme dozvědět, protože ten účet a ta linka jsou zahlcení. Nicméně máme tady aspoň jednu we cifru, která značí, kolik jste přispěli vy tím, že jste dnes přišli sem do Bethlehemské kaple. A já bych vás poprosila, pane rektore, jestli because byste byl tak the laskav, count is not jestli byste mohli říct tu cifru, která the lines je. Are overloaded, but we know how much those of you who have come here to the Bethlehem Chapel raised to help za to, že ČVUT vlastně zorganizovala yes, celý tento koncert a jsem ráda, že můžu poděkovat ještě dalším wonderful. Subjektům, ať už je to OSA nebo Televize 9. patro a AVC Silicon Hill, Stop Promotion partners, nebo právě už zmíněné vedení OSA, ČVUT, ACV které Hill, dovolilo a pomohlo patro, zorganizovat koncert Jsme s vámi, jsme spolu právě tady v Bethlehemské kapli a Bethlehemské kapli jako takové za to, že se na tom podílela. Hill. My vám děkujeme moc krát. A teď I would mi dovolte, thank the staff of the Bethlehem Chapel uvedla for poslední kapelu, která vám dnes bude hrát. Je to česká hudební kapela, kterou sformoval Olin Nejschleba. Ostatně dnes večer už jste ho tady dnes viděli. Název byla původně zkratka pro kytaru, basu a buben, i když se nástrojové obsazení značně rozšířilo. Takže dámy a pánové, prosím, přivítejte Kybabu. Hezký.
Some of it's members here performing in different ensembles. So they are called Kybabu. Respektive už zbytek večera my zahrajeme dvě písničky a pak se můžeme v klidu rozejít domů a přemýšlet o té situaci, která se děje kolem nás. První písnička se jmenuje Mlýny. Tu napsal chlapík, úžasný muzikant, zpěvák, skladatel, hlavně bezvadný člověk, který by oslavil předevčírem 84, bohužel se toho už nedožil, ale my všichni jsme s ním více či méně hrávali, natáčeli, hlavně jsme se kamarádili a budeme na něj vždycky vzpomínat úplně v tom nejlepším. Tím chlapíkem byl Petr Zkoumal a první písnička z těch dvou se jmenuje Mlýny a tu právě napsal Petr. Zatýká, někdo mě zatýká, někdo mě zatýká a slyším důdy. Za krk mi zatýká, někdo mě zatýká, někdo mě zatýká a nevím kudy. Když s ní mám jít, co mám odvolat, a tak to jde dál, pořád dokola. Nepomáhejte roztáčet mlýny, nebo vás sami rozdrtí. Přiznáte dosud neznámé viny, zbude jen ticho zalknutí. Zatýká, někdo mě zatýká, odvolat bludy. Za krk mi zatýká, někdo mě zatýká, někdo mě zatýká a nevím kudy. Kudy s ní mám jít? Co mám odvolat, a tak to jde dál, pořád dokola. Nepomáhejte roztáčet mlýny, nebo vás sami semelou. A život je zrádný, život je mylný, hned oklopí vás nádherou. A ženy jsou krásné, víno je spí, radosti konce neberou. Po špičkách ale přece je míjí a nakonec vás seberou. Za krk mi zatýká, někdo mě zatýká, někdo mě zatýká a slyším důvod.
Moc děkujeme. Je před náma poslední písnička celého večera. Ona se i tak jmenuje teda, ona se jmenuje Poslední. A když jsem ji dával na svoji desku, tak jsem ji zařadil úplně nakonec a furt jsem neměl název. Pak mi svitlo. Když je poslední, tak se to bude jmenovat Poslední. Takže doufejme, že dnešní večer byl aspoň k něčemu dobrý. Zaplať vámu za to. Děkujeme za to, že jste nějaký peníze poskytli na Ukrajinu a doufejme, že to všechno dobře dopadne. Děkujeme, mějte se hezky. Píseň Poslední, kapela Kybabu. Nelze poznat všechny země a ze všech knih číst. Nemůžu znát všechny tváře, všechna jídla jíst. Neznám jmény všechny hvězdy, nevím, kolik je cest. A které břímě musím ještě nést. Zažít všechny lásky, každý život žít, ani každý sen, co snívá, splněný mít. Stejně jako vím, že nikdy neuvidím v hloubce moří tvory skryté tmou. Stačí mi jen vědět, že tam jsou. Děkujem, hezkou dobrou noc. Ahoj.